Zdaré strany, dámy a pánové, vítám vás Peťan! A nevěřili byste, kdo se tady se mnou nalodil? Kdo tady přijde? Haló? Hej, je tady něco k jídlu, kurva! Co to je za barák, plný sraček? Dámy a pánové, servus, já jsem Fety Pilou, zdravím Peťanovi faroušky, my se jdeme ožrat. Hej, ty tady máš pomeranče, kurva. Otevři! Počkej, vole, já ještě piju, kámo. Peťane, jsi doma, já jsem tam nechal kus těch čipsů, jestli jsi zežral! Vajgle na zemi, poráče, musí vysrat, jestli máš trochu vysací hajzel, tak budu nasranej. Kámo, ty máš hajzel přímo za dveřma, já se tady nemůžu vysrat a ještě se k tomu dáš umyvadlo. Ty krávo, tak to je styl, jdem na buchty, kámo. Jedem. Ale já myslím, že má jako na fídlu. No, ale tak to nechci. Rozstřel ho! Rubá je bazukou z okna. Sečko, kamenice tam stekla vedle! My jsme se zabili asi. Jseš pičus? Kde jsi? Jsem tady v křoví někde, ty vole. Prame křovinořez. Kámo. Ten kokot! Tam sere v keři, vole. Nasedej, nasedej! Jo? Nasednu tak možná do rakve, protože jsi mě zas přejel do piči. Jako dostal tam do toho mlátíš, jak Mozart, ale při posledním koncertu, piče. Kamo, chyť mě, chyť mě, chyť mě! Chytám, no! No, já jsem asi nechytil. Vezmeme si hasičské auto, co ty na to? No, ty by zase zhasil žízeň, ty vole, to je jediné, co tě zajímá, Peťane. Jdeme, bum, a jsou furt ve středu. A i ve čtvrtek, všude. Tak já tě pošlu do pátku, vole, do hajzlu, čekuj. Tak teďka. Prosím. Čekuj teďka. Hej, no. Se budu no, fakt soustředit, jako. Kup si nějakou fajnovou zvířecí masku. Ať budeš pěkný, budeš fešný chlapec. Jo, dobrý jezevčík, brácho. Jezevec burdych. No, daleko jsme nedojeli, pane Mýval. Sorry, nevidím přes tu masku, chlupy mám v držce, ty vole. Přepni to zasraný kátry, nebo mě z toho narostou chlupy, vole, pod nechtama.